Tak. A majore? Šéfe, přišel jsem si pro radu. Výborně. Nemám. Jak nemám? Šéfe, nemám. Aha, dobře. Haló, pane, tohle není žádná odpočívárna. Zdá se, že spí. Zkusím to dělat píchnout, to i nechci, taky nejde. Čistící pasta? To není možný, ne, tohle, ta kombinace těch itemů občas je strašně šílená, taky nic. Takže já jsem musel něco někde mysnout. Matěj? Ahoj Matěj, nemáš pro mě něco? Zatím nic. Jo, takže ani Matěj mi nepomůže. Zajímavý. Kdybych chtěl do té spálenky teďko se ještě podívat. Taky nic. Jo, takhle, já už jsem teďko vlastně prošel všechno, takže teďko toho doktora už můžu zbudit, že jo? Koukej vstávat, pacholku. Výborně, výborně. Jo. Tak jsem o vás slyšel pěkný věci. Teď však spěchám do cirkusu, prej tam mají novou atrakci. Přeji příjemnou zábavu. Ale. Možná byste mi mohl poradit, kde dnes vystupujou. Chlape, já nevím, co tu pohledáváte, ale váš cirkus mě vůbec nezajímá. Mohl byste mi pomoct, asi jsem se poranil, nemůžu vstát. Vám, vy tyrane, pomůžu akorát do kriminálu, ale teď sakra vyklopte, kde je ten cirkus. Nikdy. Jak nikdy? Tak hele, ty kriple. Policejní věstník, paragraf 25.17. Potrestán buď ve jménu trestných činů ty, jenž řídíš se do údolí temnot. To je parodie, zastav své skutky na Pulp Fiction, a že jo? Já zastavím jed, který tě zžírá. Neb srazím tě mocnou rukou mého strašlivého hněvu. A ty poznáš, mé jméno je zákon. Klid, prosím, ušetřete mě. Cirkus Lunatic stojí asi kilometr dál po silnici, kterou jste přijel. Vidíš, že to jde. Výborně. Takže víme všechno, jedeme do cirkusu. Ať je hudba tvůj lék. No, prosím tě, radši nebudu zpívat. Tak jsme v cirkusu, přátelé. Ta je ale ostrá. S tou bych přeštíp i starou. Počkej, ten poník tam byl už v originále. Ne, to byl barákem. Ten poník tam čete asi v originále nebyl, že jo? Že jo? No, dobrý, už jsem se úplně vyděsil. To je krásná pneumatika. Jako malej jsem se jich něco navypouštěl. Hele, Polínko. Tak co tady zjistíme? Cirkus Lunatic uvádí zpívající opice. Kvarteto šimpanzů a jejich rodinné hity. To jsou věci. Ty vole, dobře. Zdá se, že tu nikdo není. Nebo že já slyším chrápání. Ale ne, to se mi jen zdá. OK. Tipnul bych si, že to Polínko nemá šanci proti takhle nabroušený sekyře. Zvlášť, když jí v ruce třímá. Táta ze mě chtěl mít dřevorubce. Taková tříska. No, okay. Vatru s ní asi nerozdělám, ale furt lepší, než jí mít za nechtem. Výborně, takže to možná i třeba použijeme. Propíchnout gumu. Tuhle klukovskou rošťárnu jsem dělal naposledy minulou středu. Vlastně tuhle taky. Na šéfově káře mě to tak nějak víc ba. Sakra. Ale moment, co to je za nesmysl? Proč z té gumy teče voda? What the fuck? Voda, která se používá na naplňování pneumatik. A to je hodně zvláštní. To je krásná pneumatika. To je hodně zvláštní? To je hodně zvláštní. Dobře, tak jdeme dovnitř. Ale dobrý den, slečno. Zdravíčko, slečno. Vy jeden lichotníku. Já a slečna, to je dávná historie. Ale co si vlastně přejete? Přišel jsem na kachnu. Teda pro kachnana. Prej u vás vystupuje. Nikoho takového neznám. To je divný. To je divný, to rozhodně. A to je všechno? Přišel jsem pro kachnana. Nikoho takového neznám. Dej původní obraz? Vypadá to úplně stejně. A teď jsem se ale všimnul těch... OK, to je zvláštní. Přišel jsem pro kachnana. Nikoho takového neznám. Dobře, tohle bude ještě mít dopad, jo. Takže. Pan Kráci? Zdá se, že tu nikdo není. Nebo, že já slyším. Kde jsou dvě cedule? Já jsem snad úplně slepej. Takhle velká cedule a já jsem si ji nevšiml. Já taky no, poprvé a naposledy. Bratranec, strýčka, skrblíka v Čechách. Bože. Kachnan s lidskou tváří. Jedinečná příležitost. Kachnan a jeho krotitelka. Počkej, ty potvoro, ty budeš zapírat, že žádnou kachnu neznáš. Právě, ty vole. Takže znova, jo? Přišel jsem pro kachnana. Nikoho takového neznám. Ženská, tady mi nebudete věšet na nos krokodýly. Teda ve vašem případě kachny. Já totiž mám informace, že se znáte velice dobře. Máte špatné informace. Četl jsem váš plakát. Prej máte dnes vystoupení. Dobrá, dostal jste mě. Tak, vyklopte. Kde je? Co s ním hodláte udělat? Podrobím ho nový drezuře. Prosím? Novým vyšetřovacím metodám. Tenhle ten kachnán ptáček jeden je totiž pěkný rošťák. Vy mi ho vezmete? Bohužel nemám jinou možnost. Ale bez něj jsem ztracená. To vám nemůžu dovolit. Ukažte mi zatykač. Zatykač? Ježíš, ženská. Přišel jsem pro... To vám nemůžu... Ježíš, kámo, tady by prostě všichni chtěli protokol po mně. Zatykač teda potřebuju, jo. Takže na stanice zpátky. Šéfe? Šéfe, tak už jsem zase tady. Výborně. Potřeboval bych takovej menší zatykač. No a o co kráčí? Mám podezření na jednu kachnu. K obědu? No. Ona to vlastně ani není kachna. On je to podezřelej. Tady jsem to všechno sepsal, stačí jenom jeden podpis. Perfektní. Na téhle kachně bych si asi opravdu nepochutnal. Díky, šéfe, tak já mizím. Potřebuješ prokotol? Prokotol potřebuješ, jo. OK. Jsem špatně kliknul. Tak. Bavěky to byste sedmička. Je to člověče spíš úplně jiný teda. Sedmička přišla taková hrozně akční. Tahle ta hra je taková, jak to říct, ze staré školy, no. Jsem tady s tím zatykačem, haha. Koukejte mi, vydat podezřelýho. Zatykač sice máte, ale kachnana dostanete jen přes mou mrtvolu. Teď jste mě ale vážně dožrala. Počkat. Velmi účinná zbraně, jo. Policejní věstník, paragraf 2517. Potrestán buď ve jménu trestných činů ty, jenž řídíš se do údolí temnot. Zastav své skutky a já zastavím jed, který tě zžírá. Kámo, to snad nemůže je hůz přeložený. Mocnou rukou mého strašlivého hněvu. A ty poznáš, mé jméno je zákon. Hezky to máte nacvičený, opravdu. Nekoluje vám v žilách cirkusová krev? Herec jste slušnej, ale policajt mizernej. Si opravdu myslíte, že nepoznám, že ten kanon není naládovaný? Víte, kolik už jsem takových pistolí měla v ruce? Tady jste v cirkuse, ne na jarmarku. Dobrá, nepůjde to po zlým, ale zkusím to po dobrým. Chápu, že nacvičujete nový číslo. Večer máte mít představení, ale jak to, že byste bez kachnana byla ztracená? Teď ten je tu novej a doteď jste se bez něj obešla. On mi byl seslán z nebe. Víte, vystupovala jsem společně s mým mužem, klaunem. A on po 20 letech hajzl jeden. On už vždycky pil, ale teď chlastá jak dán na trajektu. Nebyl střízlivej víc než 2 měsíce. Dobytek, takhle se ničit. A přitom ho mám tak ráda. Po 20 letech a on mě vyhodil z naší maringotky. Společně jsme na ní střádali, na jídle šetřili, aby bylo na nové gumy. Střechu spravili, komín natřeli. Všechno jsme to budovali společně a on mě vyhodí jako nějakou couvru. Co jsem měla dělat? Naše společné číslo bylo v háji. Už mě vůbec nechtěl vidět. Neměla jsem kam jít, co dělat. No a v tu dobu šéf přivedl kachnana. Byla to pro mě jedinečná šance. Přespávat můžu v manéži a kachnan je atrakce, která přinese peníze. Vy mi ho nemůžete vzít, zničíte mě. Opravdu je mi to líto, ale povinnost mi velí. Ne, nikdy. Snad jen, když mi splníte 3 přání. Káp. Jsem snad zlatá rybka. What the fuck? 3 přání, jinak žádná dohoda. No dobrý, dobrý. Tak jo, poslouchám vás. Mým prvním úkolem je donutit klauna, aby mi vrátil klíč od maringotky. Kamo, pohádka o 30 questek normálně. Dobře, a to má jako udělat teď hned, jo. Počkej, donutit klauna. Tohle musí být to jejich hnízdečko a klaun je určitě zase na mol. Zkusím vstoupit. Boh, ten lihovej opar by se dal rovnou stáčet. Výborně. Boh. Konvička, zbytečná věc. Každá správně vychovaná kytka má ráda sucho. Ten pták tam. Tak tohle se na tady vypadá úplně stejně. Krmná miska. Ta miska je vyschlá jak hrdlo po flámu. Ahoj ptáčku. Vráho, vráho. Jedeš? OK. Promluvit, promluvit. Jak pak se asi jmenuješ? Je, ty umíš mluvit. Tak to bys mohl, Ferdinande, poradit, jak s tím ožralou. Ferdinand, bloudit v goby! Bloudit v goby! No jasně, jen se vykecej, ale já tu mám práci, rozumíš? V goby, to je poušť? Stejně mi nemůžeš pomoct, jsi jenom blbej pták, i když Ferdinand. OK, co s ním? Stávej, vochmelko. Jménem zákona, k sakru. Já tě snad budu muset praštit, hergot chlape, než ty mě. Teda ten je úplně hotovka asfaltovej. Tak, jdeme vymýšlet, co z něj... Já nemáme nic, čověče. Aha. Ty bláho. Ještě zkusím jednou papouška. Ferdinande. Ferdinand. Nemůžu třeba použít to peří, co jsem vytrhnul? Nemůžu já. Vráho, vráho. Jedeš? Interesting. Co jsme zkusili, člověče, použít tady venku? A do té konve dám tu vodu. Easy. Prostě ho zalej, lol. Ani kapka na zmar. Dobrá hospodyňka i pro kapku přes plot, až je z toho... rybník. Je to reference na velký bazár, tam taky říkal papoušek vrahu. Tak napise, vypadáš žíznivě. Aha. Ten starý ochlasta tě taky nešetří, co? Tak a teď mu vytrhnu konečně to brko, jo? Nebo... Ferdinande, co s tím ožralou? Ferdinand! Tohle je pořád stejný. Vráho! Vráho! Jedeš? Ta miska je vys... Ok, když to zkusím ještě jednou teda. Ani kapka na zmar. Dobrá. Takže já mu to naloju a já mu vytrhnu tu peru teďko. Yes. Let's go! Zráda! Zráda! A mám ho. Hotovej Parker. Výborně. Tak. Počkej, já ti ukážu, prevíte. Kámo, to jsou mechaniky herní. Uách, šakrastyka, šlamastyka, na palci mě drápastyka. Uáha, kde to u tří vepsů do prtínka? Hlava dozvonila, zavosila, chlapáka cizího změrčila. Koukám, že to včera nebylo jednoduchý, co? Že by válka barev, zelená, griotka, vodka, rum, broskvová, fernet. To je ta správná válka barev. Hlava třeštila a žaludek samý tornádo. Ty kráso. Že se nestydíte takhle trápit, Ferdinanda. Sám chlastáte od rána do noci, ale kapku vody pro bezmocného papouška nemá. A ty jsi škerej, že ty jsi přised až u houtků. Takový mám nejradši. Večer se ulejvaj a ráno machrujou. Ty vole. Přišel jsem vás usmířit. Jestli si mi, chlapáku, přišel usmířit žaludek, jsi vítán. Přišel jsem kvůli vaší ženě. Uha, nejsi vítán, nejsi. Nemůžete ji jen tak vyhodit, nemá kde bydlet a z čeho žít. Ať si jí chvilku vydržuje ta kachní zrůda, když jí to bylo dobrý doteď. Jenže já jí kachnu, totiž kachna na odvedu. A ona se chce vrátit. Je nešťastná a cítí se opuštěná. A chlape, přiznejte si, teď ona vám přece taky trochu chybí, že jo? Taky se vám stýská po tom jejím rozkošném bičíku a kožených kalhotách, řemenu s přeskou, důtkách a řetězech. Teda ty bys mě dojal, chlapáku. Ještě si to rozmyslím. Okay. Přišel jsem pro klíč od Maringotky. Hele, to jestli jsme včera spolu pár piv udělali, ještě neznamená, že se ke mně nastěhuješ, chlapáku. Jak ho přesvědčíme? A já mu dám vodku. Mám tady trochu vodky, nepřipijete si se mnou? Stop! Já nechci umřít. Co ode mě k sakru chceš, chlapáku? Dám ti cokoliv, jen mě ušetři. Slíbíš taky cokoliv? Dám ti, co chceš. Slíbím, co chceš. Jen už prosím tě, žádný řeči o chlastu. Chci, aby se tvá žena mohla vrátit. Dobrá. Chci, abyste nacvičili nový společný číslo. Dobrá. Chci, aby si pravidelně krmil Ferdinanda. Dobrá. Chci, aby si přestal pít. Úplně. Dobrá. Okay. A teď naval ten klíč pro tvou staronovou ženu. To se teda hodně informací najednou. Výborně. Přišel ušmat. Tak, tady je. Jo. Klaun slíbil, že se můžete vrátit a dokonce jsem ho donutil, že přestane pít. A co Ferdinand, jak ten se má? Teď už dobře, ale k věci. Snad bychom to mohli skončit, vydejte mi... Kam pak takhle kvaltem? 3 úkoly jsme se dohodli. Tohle byl první úkol, jo. Takže ještě 2 zbývají. jestli pak poznáte, které nohy patří vašemu podezřelému. To je totiž můj druhý úkol. Bože můj. Radši uložím, ne? To se přece nedá poznat. Teď jsou jedny jako druhý. Tady v tom cirkusovém smradu mi to moc nepřemýšlí. Vzduch prosycený čerstvým dýmem by mi určitě zbystřil mysl. Takže mám přemýšlet vény, jo? Takže Ašu daboval původně Jirka Bruder a má hodně podobný hlas, jako měl Bedrna. Dobře, tak to pak vysvětluje hodně. Ty, tohle je strašně zajímavá otázka, člověče. To se přece nedá poznat. Tady v tom cirkusovém smradu mi to moc nepřemýšlí. Vzduch prosycený čerstvým dýmem by mi určitě zbystřil mysl. Jo, jasně, no, dobrý. Teďka jste mi to čete vyspoilerovali. Už to chápu, no. Dýmem, takže tam, kde spálili ten hotel, že jo? A tady jsou ty stopy, že jo, který mám odlejit konečně. No, jo, to je ono. Přece jim ho jen tak nevemu. Třeba ho ještě budou potřebovat. Akorát teďko přemýšlím. Co pro vás můžu udělat? Zatím děkuju. Ty, ale já to prostě pořád nemůžu použít, to je strašně zajímavý. Když se posunu o kousek teďko, taky ne, jo. Tady je ta stopa, mám jí. Stopa v blátě. Možná bude pachatelova. Já to říkal, bystrá mysl, základ úspěchu. Toto je jedna z věcí, která mi upřímně v těch hrách nechybí. Tady tyhle ty strašně kryptické stopy, ty bláho. Přece jim ho jen tak... Co pro vás můžu udělat? Tak. Nemáte náhodou trochu vody? Teda, co to povídám, asi máte, že jo? Potřeboval bych jen pár kapek. Máte štěstí, protože zrovna náhodou jsem si sem pár kapek přivez. Bude vám stačit jeden kyblík? No je. Objevil jsem totiž stopu. Zatím děkuju. Výborně. Tady jdeme kombinovat. Rozpustil jsem sádru v kyblíku. Perfektní. Naprosto taktické. Kdo to tady z vás čete vůbec hrál na lounge? Jak Polda fungoval? Já? OK, tak to jsem rád. Takže máme stopu, kde se prostě vrátíme zpátky. Bez problému. To se přece nedá poznat. Tady v... Tak. Nepasuje. Tyhle ploutve se neprocházely po spálený zemi. Fungoval, dohrál se dvě hodiny, jsem to vrátil. Ty bláho, to je to fakt tak krátký, jo. To je ono. Tyhle nohy patří mýmu podezřelýmu. Máme ho. Tak, teď už to snad můžem skončit. Dost bylo hraní, některý z nás taky musí pracovat. Ale počítat neumíme. Třetí úkol čeká, ale nebojte se, to vás nezdrží. Polibte mne. Prosím? Můj třetí úkol je polibek. What the fuck? Jo, teda... Já ještě teda... Jako... Nikdy ženu... No opravdu ne. Nikdy já mám... Lepru, strašně nakažlivou, zákeřnou a smrtelnou, kdy umíráte ve strašlivých bolestech, máte křeče mozku a taky vám odpadávají to kusy těla. Budeme umírat a odpadávat společně. A taky mám pusu plnou hnusných červů, co... Hele, brouku, nezlob mě. A ty ženský, asi jsem prostě neodolatelný. Tragédie. O 2 minuty později. OK, dobře. Fuj, Chutnalo to jako něco mezi ještěrkou a kozím zadkem. Teď abych si pusu vypucoval savem. A ty červy, fuj, teď je tam fakt mám. Chlape, vy jste mi dal ale zabrat. Ten vohníček prej nebyl váš nápad. Nic vám nepovím. Ale... Hleďte, hrabě už mi všechno řekl, takže vaše zapírání vám může jenom přitížit. Nic nezapírám. Takže se přiznáváte. Ne, nic jsem neudělal. Já vás asi šoupnu zpátky do ústavu. Dobrá, dobrá, ať je tedy po vašem. Přiznáváte se? Ano, vždyť víte. Zapálil jsem ten hotel. Dobře. Byla to naše jediná šance. Takže čím začneme, člověče? U toho řetízku? Viděl jste někdy tenhle řetízek? Ano, ano, jistě to je on. Tenhle řetízek měl na sobě ten chlapík. Jak se to dáte zabotává, ty bláho? Myslím ten, co nás najal. Poznávám to podle toho zvláštního znaku. Víte, co ten znak znamená? A ne, bohužel nikdy předtím jsem ho neviděl. Dobře, kdo vás najal? Kdo vás najal? Nevím přesně, byl to prostě takovej chlapík, co se jednu dobu motal kolem ústavu. Přišel ke mně a přes plot nabídl peníze. Mě se Markéto dobral. Dost peněz. Řekl, co je třeba udělat a víckrát jsem ho neviděl. Jak vypadal? No, Persfíl, ano. Víte, přes ten plot jsem ho ani moc neviděl. Ale řetízku jste si všim. Jo, máte pravdu. Když mi předával peníze, musel se víc nahnout přes plot a... jo, trochu jsem ho zahlédl, ale jenom chvilku. Ten zvláštní znak mě zaujal, tak si ho asi pamatuju, ale toho chlapíka ne. Jak vypadal? Opravdu to byla jenom chvilka, ale počkejte. Ano, no vlastně ano, ten chlapík měl červený nos. Tak a mám popis. Ještě si vzpomínám, že měl takový umělej, jakoby bakelitovej obličej. Bakelitovej obličej. Skvělé, teď už mě nemůže uniknout. Zní strašně zvláštně. Teď mi pěkně po pořadě povězte, jak jste to celý provedli. No, benzín, sirka, žádný svěci. Já to tam rychle pokropil, pak škrtnul a hrabě mi zatím kryl záda. Dobře. Jakmile to chytlo, utíkali jsme rychle pryč. Bohužel asi ne dost rychle. No a co ten únos? Ale asi vám nerozumím. Kdo z vás unesl Klaudii? Koho? Klaudii? Jen se nedělejte. Ale vůbec nevím, o čem mluvíte. Během požáru někdo unesl krásnou Klaudii. Vy o tom nic nevíte? Aha, jo, teď už tomu asi rozumím. Měli jsme jen odlákat pozornost, že jo. Zatímco hořelo, tak někdo unesl tu, jak jste říká, že se jmenuje? Klaudie, vy jste tam v tu dobu nikoho neviděl? Byli jsme tam sami, já a hrabě. Tohle se tam nějak zabotává, takže jim to dobil ten klaun, jo? Ty pláho. Když jste tam byli úplně sami, kdo a jak vám zaplatil a kde jste vzali benzín? Už teďka. To vše bylo předem připravené na místě. Takže jste tam nebyli úplně sami. Že tam byli ve třech. Nikdo to tam musel těsně před akcí připravit. Ty pláho. Opravdu jsem si nikoho nevšiml. Vy teda Klaudii vůbec neznáte. Ne, já vlastně neznám žádnou ženu. Stopoška, víte, to... ta se snad ani nedá počítat za... Ano, to vám teda rozumím. To se fakt nedá. Ta Klaudie je asi důležitá, co? No, hlavně je to super třída kus. Prosím. No... Je to asi nejpovedenější klonovaná ženská. Tak ta by se ke mně asi nehodila. Kráska a netvor, to už tu myslím někdy bylo. A myslím, že to neklaplo. Nehodila. Žádná ženská by se nehodila. Hele, zase si to tak neberte, bimbo jedný bezva bachařce. Myslím, že ji určitě poznáte. Fakt? To bude prýma. Tak to bude zatím vše. Progres. Haló? Policejní stanice. Pan Krác u telefonu. Tady radnice města. Pan Kráci, pan starosta vám blahopřeje k úspěšnému dopadení žháře, ale vaše práce tím bohužel nekončí. Před chvílí nám volal jakýsi anonym, že umístil na hradě Klonenburg bombu a že nás všechny, včetně klonovacích továrny, zničí. Pan starosta si myslí, že to má něco společného s tím požárem a proto by byl rád, kdybyste se případu ujal vy. O, to je pro mě čest, opravdu si vážím ocenění. Nehleďte na formality, není čas. Koukejte se sebrat a tu bombu zneškodnit. Pan starosta na vás spoléhá a doufá, že mu v nejbližší době ukážete toho, kdo za těmi teroristickými činy stojí. Lidé ve městě už začínají panikařit, tak sebou hoďte, než bude pozdě. Ale já... Ach jo, já tady ale věčně nebudu. To je tématický tohle teda. Já byl správně, že ta Klaudie je také reference na Klaudii Schiffer. Asi jo, co? Tam asi nemohlo být nic jiného teďko z hlavy. Yes, já jsem to právě myslel, no. Tak, tady teda pořád nemáme nic, jo. Takže, my teďka máme stopu, že by to mohl být ten clown. Já se zeptám. Tady nikdo není. Ale. To vypadá, že jsem tu na všechno sám. Major si klidně odsloužil svých 30 případů a teď je věčně na rybách. Sakramenská práce. Akorát, že já tady co asi nezjistím, co? Navštivte výletní místo Klonenburg. Jediné místo na světě, kde osobně potkáte Hitlera, Cezara, Napoleona a další výtečníky našich dějin. Oživlá historie jen na hradě Klonenburg. Vole. Do západního koutu městečka Marcias ročně směřují 100 000 turistů. A co vy? Výborně. Takže máme k tomu aspoň info. Tak, Matěj to byl. Matěj, máš pro mě něco? Ahoj, Matěji. Ahoj, pan Gráci. Co mi neseš? Pochlubil se s případem. Normálně si představ, Matěji, že mi volali z radnice. Dostali prej anonym, že na Klonenburgu je bomba a že to všechno vyletí do povětří. Jsem prej jedinej na světě, kdo tomu může zabránit. Starosta na mě spoléhá a osud města je v mých rukou. Tvůj život visí na vlásku, Matěji. Ale neměj strach. Já, jakože jsem pankrác, se o to postarám. Nemají nejmenší šanci. Neřádi. No, toto svěřili tomu pravýmu. Škoda toho Klonenburgu, byl to hezký hrad. Co jsi říkal? Ale nic. Tak a ta pistola? Poslouchej, Matěj, nějakým nedopatřením jsem nafasoval nenabitou pistoli. Řeším případ všude samej zločinec a nebezpečenství a já mám pistoli jen tak na hraní. Ještě si umím poradit i bez ní. Přesto... Nenašla by se tu u tebe nějaká ta patrona? A pan Gráci, ale aby si z toho neublížil. To se nestane. Jsem snad nějaký malej kluk. Jsi viděl, jak jsem s těma lotrama zamával, ne? Já tady to město vyčistím, to budeš koukat. No právě. Zatím děkuju. Výborně. Takže jsem připravený a jdeme na to, jo? To jsem si tady, kam to dopadne teďkom. Tak. Takže. Toto můžeme nabít rovnou. A bouchačka je v provozu. Skvělý. Tohle je ten Klonenburg? Výborně. Teď tam nepojedu, vůbec nevím, jak se taková bomba zneškodní. Jo, takhle, takže my potřebujeme nejdřív informace o tom druhém žháři. Počkáte, kde je ten cirkus? On zmizel? Řekni to správně? To je zvláštní. To je zvláštní. Dobře, já zkusím dojet nejdřív sem. Ne. Zduř. Čau, kámo. Haló, pane. No jo, pořád je hluchý. Pořád je to stejný. Jo, a je to teda pořád stejný i tady. Můžu ještě... Jistě, co pro vás můžu udělat? Zatím vám děkuju. Není zač. Jo, takže to tím pádem poslední, kam bych já teďko ještě mohl jet, tak je... Zpátky do toho hybridária, jo. Tohle je hrozně zvláštní. Tady asi pršelo, seno je vlhký. Když počkej, já bych tady chtěl jako sakra hledat normálně. Hrál kdy poldu 1? Ne, jedničku jsem nehrál. Když zkusím tohle, na toho doktora... Ne, tak nefunguje, člověče. Všechno, co mi chtěl říci, už mi řekl. Nechám ho být, dobře. Už je fajn mapa, tu jsem si ale už vzal právě. Já se ještě zeptám, tady co pro vás můžu udělat? Zatím děkuju. Taky nic, jo. Dobře, já to proklikám, budu přemýšlet. Zkusím ještě sklep. Taky nic. Můžu ještě? No, když jinak nedáte. Tak zatím děkuju. Taky ne, čověče. Takže na stanici někdo tím pádem. Takže zkusíme konečně probudit baštu, jo? Mistře. Zdravím vás, příteli. Čím mohu sloužit? Přátelé, bašta potřebuji zneškodnit bombu. Můžete mi nějak poradit? Tak to bych tu měl příručku pyrotechnikem snadno a rychle. No, to je přesně to, co hledám. Já vám je dám, ale nejdřív malá hádanka. Dobře poslouchejte. Na poličce knihovny vedle sebe stojí 10 knih. Každá z nich má 100 stran. No. Knihomol knižní se do nich pustí přímo od první strany první knihy a prožere listy až do té poslední strany poslední knihy. Když prožere i tu, snaží se spočítat, kolik stran prožral celkem. No asi 1000, ne? Dej tam 9999 pro achievement. Fajre, jestli mě trolíš, dostaneš permu, jo? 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 Ne, to ne. To není možný. Když půjdu a zkusím si to prakticky, tak na to určitě přijdu. Výborně. Zase. Počkej, co, takže to máme jakoby 999, jo? Jsem se zase zbláznil, ne? Máš jako... Na poličce knihu... No to se nedá přijít, to je na schvál? Počkej, to je nějaký zvláštní, ne? Zase... Musí počítat i obal, ale otázka byla na stránky, ne na obal, že jo? Na poličce knihovny knihomol knižní se do nich pustí přímo od první strany první knihy. No, byla tam ta bašta říkal stránka. Tam nebylo o vazbách nic jako by řečeno, že jo? Dobře, tak kdybych teda počítal i vazbu. Já se říkám, se zbláznil, ty mi chvíle přemýšlem. Toto může být zase tak těžký, ne, tohleto? Dobře, jdu vytáhnout malování, kámo. Just like 1999. Takže tady máš knihu, jo. Tato kniha má 100 stran. No. Ty knihy máš takhle vedle sebe všechny. Takhle. A máš jich 10. Počkej. Oni to počítají tak, že strana se rovná jakoby 2, takže to je jako list. Takže oni počítají list. Takže 100 stran je 50 listů, ano. A ta otázka byla položená úplně jinak, sakra. Moment, já se ještě vrátím zpátky za baštou jednou. Tohle nějak, no to je trochu moc, moment. Zase byl. Tak ještě jednou. Na poličce knihovny vedle sebe stojí 10 knih. Jak se dá pojdu, to mě zajímá. Každá z nich má 100 stran. Knihomol knižní se do nich pustí přímo od první strany první knihy a prožere listy až do té poslední strany poslední knihy. Když prožere i tu, snaží se spočítat, kolik stran prožral celkem. No ale ta otázka byla, kolik stran prožral, ne kolik listů. Protože se prožere i skrz vazby, ale vazba není strana. Vazba není strana. Strana, to začíná tam, kde ti začíná kniha, že jo? Ty kráso, jak bych na toto chtěl kurva přijít normálně? No. Já se na to musím přijít, to nemůže být tak těžký tohle. Kvůli té první větě, jo, moment, tak já se ještě vrátím zpátky. Zase. Na poličce knihovny vedle sebe stojí 10 knih, 10 ano. Každá má 100 stran. Knižní se do nich pustí přímo od první strany první knihy a... Ne, to je pořád stejný, sakra. Vedle sebe stojí ty knihy. Ano. A ten knihomol, tak teda jde takhle prostě. Ten knihomol, tak jde takhle. Od 1 dál. No. Tohle je strašně zvláštní. Záleží, jak jsou ty knihy otočený. A teď je to úplně jedno, jak jsou otočený ty knihy. To je úplně jedno. Není to jedno? Je tam napsaný od první strany. No tak ale první strana, tak jak to teda chápu já správně, tak je tady. Že jo. Takže on prostě žere doslova od strany takhle. Děkuji, Azinko. Dobrý, já jdu pro knihu, dejte mi chvíli. Kde mám nějakou knihu? Díky za záznamy na YouTube, Azinka Hyp. Na to musíme kurva přijít. Nemůže být tak těžký, ne? Tady mám třeba zaklínače. Jo? ty knihy tam jsou takhle. No. A ten knihomol tak jede bomby takhle. Už to chápem? Tam není jakoby žádná jiná jako logika v tomhletom snad, ne? Máš je obráceně? No a jakoby to je, to je zásadní, že mám obráceně? Proč je to zásadní? Jakože mám tu knihu takhle a on začíná tady? Jakože začíná od poslední strany? No ale není to náhodou úplně jedno v rámci jakoby toho celkového výsledku? Dobře, takže kdybychom se teď bavili čistě o této logice, tak to je úplně jedno. Tak to je pořád 100 plus 100 plus 100 plus 100 plus 100. A pokud oni počítají jako stránku i ty hřbety, tak je to... tak je to 1008, ne? Máš 1000 stran a pak máš... Já se musím podívat tady. Máš 1000 stran a to máš teda máš krajní hřbet a krajní hřbet. A mezi tím máš 8... Ne, počkej. Mezi tím máš 8 knih, které jsou... Já se musím napsat normálně, tohle je fakt pain. Mezi tím máš 8 knih. Můžu nějaký normální... Ne, tušku, tady není štětec nikde? Není tady štětec, jo, dobře. Máš 8 knih krát 2, protože máš přední a zadní hřbet, to je 16, plus 2, nebo prostě to je plus 1, protože máš ten úplně krajní hřbet a pak ten úplně zadní. Takže 1018, jo. Neuvěřitelný. Zase blbě, to není možný. Ty kráv, když budu to je a zkusím si to prakticky, tak na to určitě přijdu. Tak ještě jednou. Na knihomol knižní se do nich pustí přímo od první strany první knihy a prožere listy až do té poslední strany poslední knihy. Když prožere i tu, snaží se spočítat, kolik stran prožral celkem. Tohle nemůže být tak složitý do Aizlu. Jo, já už to chápu, to se děláte ze mě prdel. Já už to chápu. Takže tam jde o to, že on ten knihomol, tak on nežere přes tu první knihu, ale on začíná tady. Už to chápu správně? Akorát on jde zprava, že jo? Takže on začíná jakoby tady a pokračuje a tady je ta poslední kniha. Takže je to 8 knih, to je 800. No to je 800. To je 800. Jak to, že to je 802, ty vole? 8 knih po 100 stranách a z první knihy poslední strana a z poslední první strana poslední. Protože on začíná u té poslední stránky té krajní knihy, jo. Ty krávo, tak tohle je teda věc. Holy shit. Jako vidíte teda, že tady je spousta lidí v chatu, prej se to musela najít v návodu, tak teda tohle je těžký jako svině, no. To je hustý. To je hustý. OK. Ano, výborně. Knihomol prožere 802 stran. Příručka je vaše. No, sláva. Ty bláho. Takže můžeme jít zneškodit všechno, jo? Skvělý. Příručka, jak zneškodnit bombu a nepřijít o ruce. Bomba je obvykle někde uschovaná. Základním bodem je tedy najít bombu. To je teda příručka. Skříň bomby většinou bývá chráněna proti otevření. Používají se plomby, kterými prochází proud. V žádném případě tedy nesmí dojít k přerušení obvodu, proto se používá takzvaný falešný obvod. Po otevření A co je to falešný obvod, to tu nepíšou. To je ta dobrá kniha, tohle. Ty příručkové, divný. Po otevření skříně je třeba dát pozor na plošná čidla pohybu. Zaregistrují-li pohyb, nebudete již další rady této příručky potřebovat. No to asi ne teda. Viz příručka, jak zneškodnit bombu 2. Teda, to snad ani nemá cenu číst. Kromě toho je rovněž jinak čau, McKenzie, šťastný nový rok, prosím tě, děkuji za dárek. Dotykových senzorů. Po jejich vyřazení... Už jsem tady našel. Proboha, jak? Už většinou zbývá jen přestřihnutí drátů ve správném pořadí. Někteří teroristé používají seřazení drátů dle různých matematických algoritmů, abecedy nebo jen podle obliby různých barev. Proto je v tomto případě nejlepší dobře znát samotného pachatele. Neuvěřitelný. A to se to prodává za peníze. To psalo ChatGPT před 20 lety, tohle. Dobrý, takže teď je teda otázka, kam? Kam teď? Pustí nás to tam už? Výborně. Je tu podezřelej klid. No to rozhodně je. Hrad Klonenburg byl založen v 17. století veleváženým panem Viktorem von Bahamas. Jo, to je na Viktora Koženýho reference. Jazyky tvrdí, že ke svému jmění je to opravdu hodně stará hra. Cestou. Podle dochovaných pramenů je však zřejmé, že svůj ohromný majetek získal výstavbou tunelů. Poměrně hodně tunelů. Viktor von Bahamas přišel do našeho kraje někdy kolem roku 1691 a poté, co vystavěl všechny tunely, kterých bylo třeba, usadil se na tomto místě a zbudoval toto panské sídlo. V roce 1999 prošel hrad totální rekonstrukcí a bylo z něj vybudováno světoznámé muzeum historických osobností. Za svou současnou podobu vděčí především firmě DNA Revolution, která rekonstrukci financovala a která svými převratnými technologiemi umožnila vznik tohoto světového unikátu. Ano. A teďko zoomeři úplně, kámo, já spím, tato ten dialog je delší než moje poslední hra Fortniteu. Jako chápu, no, chápu. Má to úplně jiný tempo. Úplně tempo. Wow. Yeah. Někde to vázne. Mhm. Je tam nějaký mechanismus. Co to může být? Jo, tam je to okýnko, jasně. Tady máme potvoru. A já proč pořád to nejde otevřít? Jako žvíkačka. Tady zoomeři taky nejsou. No to je pravda, tady v chatu žádný zoomeři taky nejsou. No a jak se dáme to žvíkačku? Jo, žádná překážka mě nezastaví. Ani rafinovaně ukrytá žvejka. Snad tu něco najdu, čím tu bránu otevřít. Je tu jen taková klika. Mhm. Mě 22 jsem pořád zoomer. Zarovnal jsem tu kliku. To je dobrá otázka, kde vlastně končí zoomeři na dneska. Jako 22 bych řekl, že je docela ještě pořád zoomer. No. Pasuje. Ano. Malá věž WC, ven Hitler, Napoleon. Tyjo, to je výběr. Oheň, ten se vždycky může hodit. No, vždycky ne. Hm, je zamčeno. Mhm. Napoleon. Opravdu vypadáte jako Bonaparte. Ne, že bych ho někdy potkal, ale nějaký ten obrázek jsem, myslím, viděl. Já jsem Napoleon Bonaparte. Ale. Aha, zatím děkuji. Ale. Není zač. Veny vody vodka, vidím to správně? Veny vody vodka. Ok. Černý prášek. Dobro, Lengroné. Vystřelíme z toho kanónu? Můžeme. To bych neměl riskovat, kdo ví, co to může udělat. No právě. Knot? Ono to snad opravdu střílí. Asi je to atrapa. A ta kola se použít dá, dobře. Je, taky si rád hraje. Ale koukám, tuhle bitvu zřejmě nevyhraje. Mhm. To bych neměl. Takže to asi použít zřejmě jde, ale ne tady. Hotová galerie. Výborně. Nazval bych to nacist art. Nacist art. Raději ho zatím nebudu rušit. Stará dobrá mestršmitka. A tahle je dokonce na klíček. Celý dětství jsem po ní šel. Horáčkovi jsem nabízel dokonce 4 duhovky a 50 Cček. Ježiš, Cčka. Nedal. Zmetek. A teď je moje. A má to, že se čete někdo Cčka a duhovky, ty vole. To byla měna, která se ještě používala před pugama a těma podobnýma srancema. A ono se to zdá dneska jako strašně zastaralá věc, ale to bylo fakt třeba půlka mýho dětství, jo. Ty bláho. Hezká toaletní skříň. Ještě mám pořád doma, tak to ti gratuluju. Já už jsem ta Cčka neviděl strašně dlouho. Pasuje jak ulitej. Jo, chápu správně, že Messerschmittka, jako Messerschmitt, tak to je nějaký název toho německého letadla? Chápu to správně? To jsem snad třeba nikdy neslyšel, jo. Lehce použitej. To je ta firma, co vyráběla. Ok. Čistící pas, počkej, zubní kartáček a pasta? Tak, konečně si můžu vyčistit zoubky. Výborně. A vážně to chci dělat? To je opravdu drsný, ale stylový sprchový koutek. Interesting. Kde je F3? Ta se bude hodit. Četl jsem, že budou zdražovat plyn. Ježiš, to byla tak debilní hláška tohle. Ty vole. Kámo, tohle je tak špatně na tolika úrovních, že to ani nedokážu popsat. Ty vole, tak to je správný ofenzivní vtip tohle. Raději ho zatím nebudu rušit. Děkuji ti, Pevle. Ale, tady už někdo byl. To mi ještě chybělo. Jasná vloupačka. Proč by tu někdo něco krát? Navíc, když je tu bomba. Rozbitá vitrína. Co v ní bylo tak důležitýho? Je tu cedulka klonoskop. Klonoskop? Klonoskop. Pravděpodobně krev pachatele. Jste zranil. Čau, duša. Přesně takovou jsme měli ve škole. A tady pod ní taky někdo vyril nápis, ale nejde přečíst, je to moc zašlý. Nápis? Vyčistíme tou houbou? No, něco jsem tady myslel, přemýšlím, co tohle? DNA Revolution vám nabízí netušené možnosti. Nechte si naklonovat geniální dítě. Kupte si svého vlastního prezidenta nebo svou vlastní superkrásku. Dobře. Doktor Zweistein, vynálezce revoluční technologie klonování, jako Einstein, jakože to je Zweistein. A Revolution ve městě Marcias. Nositel 12 doktorátů a 6 profesur. Hamoun, že to všechno pobere. Ano, je Einstein, Zweistein a potom Rammstein, přesně tak. Tudy se sem pachatel dostal. Ty bláho, co ten kartáček? Výborně. Už to možná skoro... Cezar a Mona Lisa. Cezar a Mona Lisa. Nevěděl jsem, že se znali. Nebyl ten Cezar starší? Ježiška, po ty hlášky. Dobrý, jdu odsuť pryč. Tak, malá věž V7, Hitler, Napoleon. Kam ještě odsaď já můžu jít? Plynová bomba. Tady ji můžu použít? Tady jo. To asi ne, ne? Co se dá dělat? Aha. Klíč jsem nenašel. Ty, tak na tohle bych asi nikdy nepřišel. Že bych měl střelit do plynové bomby, abych otevřel dveře. Překrásný výhled. Aha. Takovej drát má 1000 způsobů použití. Tak, tady ji máme. To je ta bomba. Potvoru. Ale ne. Číselný kód. What the fuck? Trochu se mi třesou ruce, ale bouchnout by to nemělo. Nejde to otevřít. Zřejmě špatná kombinace. Plomby. Zřejmě nějaká kontrola proti otevření. Stračí uložím, no. Ty, přemýšlej, Petře. Kus drátu. Mně teda osobně přijde, že mi něco ještě chybí. To mě zajímá zatraceně, co by to mohlo být. Asi je to atrapa. Mě strašně zaráží, že já tady nemůžu použít ten černý prášek, to je prostě divný. To bych neměl riskovat, kdo ví, co to může udělat. Aha. Je tady nějaká ještě jiná interakce? Další černý prášek už nepotřebuju. No u té koule, ta koule se právě použít nedá taky. Můžu se vás ještě na něco zeptat? Jistě, ptejte se. Výborně, výborně, výborně. Neviděl jste tudy někoho projít nahoru do sálu? Ne, já jsem tu celou dobu jen se svou armádou. Prvním dnešním civilistou jste tu vy. Já ale nejsem civilista. Vaše uniforma z vás vojáka nedělá. Pro mě jste obyčejný civil. A něčeho podezřelého jste si nevšiml? Třeba řinčení skla? Řinčení skla jsem slyšel, ale žádné výstřely. Kdy jste slyšel to sklo? Přesně v poledne. A jinak nic podezřelého? Kroky, šoupání nebo jiný zvuky? Nic. Výstřely ani křik umírajících jsem neslyšel. To bylo hodně specifický. Vypadá to, že ze sálu někdo odcizil klonoskop. Víte, co to je, ten klonoskop? Neznám. Podle názvu typu nový druh zbraně s větším zkázatvorným potenciálem. Koukám, že si taky ještě rád hrajete. Já mám doma dokonce i indiány. Haha, to byste měl vidět ten šrumec, když dobejvám Ameriku. To je moje armáda. Zdá se, že si nestojíte nejlíp. Napoleon Bonaparte neprohrává. Neprohrává, dokud prohrává. Nahoře jsem našel ve zdi vyrytá jména. Cezar a Mona Lisa. Nevíte, jak se to tam dostalo? Cezar? Slabo. Byla to dřív jeho místnost. Římské dějiny však ustoupily firmní prezentaci. Cezar byl panavka, měl slabost na ženský. Zvlášť na tu Monu Lisu. Ta jak si poručila, tak on skákal. To i já zacházím se ženami jako muž. Mé ženy se mezi sebou perou, aby mi mohly sloužit. A když je nějaká z nich zvlášť poslušná, dovolí mi, aby naleštila mou šavli. Taková motivace udělá v rodině pořádek. Cezar? Zbytečná existence. Myslíte si, že by byl schopný krádeže nebo dokonce atentátu? Krádeže? Hm. Kvůli ženský určitě. Ale to vám říkám já, Napoleon Bonaparte, žádný atentát, bomby nebo násilí, to by ten slaboch neslát. Zatím děkuji. Není zač. Hm. Jako přemýšlíme, že jsme něco zjistili, anebo vlastně vůbec nic. V takový moment. Tady se dá ještě po vodě jít? Jo, ale nic týho tady nevidím, člověče. Tohle mě vrátí zpátky, tady je akorát ta cedula. Můžu vás na chvíli vyrušit? Výborně. Co potřebujete? Výborně, konečně. Víte, že někdo ukradl klonoskop? Tady já odtuď? To slyším poprvé. Co to vlastně je ten klonoskop? To je v podstatě takový lidský mixér. Naházíte do něj jednotlivý geny a on vám z nich namíchá osobnost, jakou jste chtěli. Koukněte na mě. Někde se jim podařilo sehnat vzorek Adolfovo tkáně a mají historickou zrůdu v reálu. To, že jsem člověk, nikoho nezajímá. Jaký to je bejt zrůda? Má to svá plus i minus. Jistá práce, ale občas narazím na nějakýho pomstychtivýho bolševika. Znal jste Cezara? Ano, velmi dobře. To je chudák, ta Mona Lisa, ta s ním mává. Nejdřív, že chce novej a větší dům, pak dovolenou za oceánem, vlastního koně a permanentku do luxusního salonu krásy Louvre. Chudák dělal 16, ale stejně to nemohl utáhnout. Kromě toho, že pracoval zde, tak měl ještě něco, myslím asi nelegálního, protože měl co dělat z hochy z místní galerky. Myslíte, že by byl schopnej tady něco ukrást? Asi ano, zvlášť poté, co ho odtud vyhodili. Někdo ho udal, že má styky s podsvětím, tak to posloužilo jako záminka, aby jeho místnost přestavěli na prezentační sál, na firemní salonek. A troufnul by si to tu podminovat? Ne, to určitě ne, Navíc nám on by neublížil. Já jsem s ním byl docela kamarád. Víte, kde bych ho mohl hledat? Být vámi, asi bych zkusil hospodu Doupě v Severních Docích. Tam vám řeknou víc, ale buďte opatrný. Zatím děkuju. Není zač. Ty bláho. Tebe neříkejte ani ve srandě, že za to všechno může naklonovaný Cezar. Ale já se obávám, že asi nakonec jo, co? Protože máme tu ještě nějaký jiný možnosti. Rozbitá vitrína. Klonos? No, všechno jsme už četli. Já už tady nemám žádný jiný místo, kam bych mohl jít, že jo? Sakra práce, Petře, přemýšlej. Tadle jsme taky prošli už, že jo? Taky. Takže půjdeme asi zkusit tu bombu, holt, no. Teďko. Takže. Když teďko já zkusím nějakou věc, co se tady dá použít. Stetoskop. Počkat, výborně. Něco tam cvaká. Skvělý. A jo, mám to. Skvělý. Tady taky. Výborně. Jo. Tady taky. Jo. Kež by to bylo takhle jednoduchý. Trochu se mi třesou ruce, ale bouchnout by to nemělo. Aha. Tak to se moc nepovedlo. Zkusme to ještě jednou. Ale ne. Číselný kód. Nikdo nic neviděl, chat. Nikdo nic neviděl, jo. Něco tam cvaká. To byly ty plomby, a jo, že jo? Mám to. Tady taky. Jo. Tady taky. Jo. Opatrně. Hlavně neporušit plomby. Tak falešný obvod je hotový. Teď už ty plomby můžou pryč. Plomby? Země nějak... Trochu se mi třesou ruce, tak, ale bouchnout by to nemělo. Teda tady je víc plastiky, než na obličeji Michaela Jacksona. Ježíš, to je tak prastarý vtip tohle, že to ani to dokážu popsat. To je fakt, tato hra je fakt jak časová kapsle těch jako referencí z doby okolo roku 2000. Tohle vypadá na plošný čidlo. Zaregistruje-li pohyb v prostoru, který snímá, to se mi radši ani nechce domýšlet. OK. A. Jo, to jsem asi dělat nechtěl úplně. Tak to se moc nepovedlo. Zkusme to ještě jednou. Moje chyba. Takže jsou tady nějaký šrouby, tlačítko, snímač, jo. Teď je to pojištěný. Výborně. Šroub. Ten asi drží ten kryt. No ale od jenda to šlo. Aha. Tak to se moc nepovedlo. Zkusme to ještě jednou. Dobře, tohle je dost zvláštní. Takže já to zajistím ještě jednou. Teď je to pojištěný. Tohle vypadá na plošné čidlo. Zaregistruje-li pohyb v prostoru, který snímá, to se mi radši ani nechce domýšlet. Tak potom nějaké další díl Poldy. Hele, to záleží, já si třeba možná počkám na ty remastery. Tohle vypadá na... Ty dokáže něco udělat s těma šroubama? To se zdá, že asi ne? Šroub. Ten asi drží ten kryt. Jestli nějaký budou, to je taky otázka. Šroub. No. Ten asi drží ten kryt. A vy třeba, kdybyste teď vzali kvalitu, tak třeba trojka je kvalitativně podobná jako dvojka. Šroup. Ten asi drží ten kryt. Ne, nefungujeme tady nic, člověče. To mi neříkej, že mi ještě pořád něco chybí. To je strašně divný. Trojka, čtyřka a pětka je super. Já jsem teda slyšel, že právě třeba pětka jako je fakt úplně tragická, jo. I dneska jsem to tady slyšel. Další. Takže asi rozdíl záleží, no. Kelímek. Kelímek. Aha. Trošku krve do kelímku. Přiměřeně křídy. Kelímek s růžovou barvou. Aha, tak to bude zajímavý. Tohle použít k něčemu. Ne, tady taky nic nejde použít. Takže u té bomby, jo. Ne. Takže mě něco chybí. Mně prostě něco chybí a já nevím co. Kelímek, já zkusím vylízt ven z toho zámku, nebo hradu. No přece teď neodejdu. Teď jsem ještě ani nezajistil tu bombu. Dobrý, takže všechno je v pohodě, tady někde prostě mi něco chybí. V té skříně je toho víc? Jo, tak to mi nenapadlo. Deodorant z vůní lesa. Jo, takhle, takže já mám tady prostě probrat to všechno. Tam není nic. Deodorant z vůní lesa. Aha, dobře. To bych neměl riskovat, kdo ví, co to může udělat. Takže to je pořád stejný. Ty, a kde ten deodorant má zdracně použít? Za mě podle kvality 2, 3, 7, 4, 1, 6, 5. Jo, já jsem chtěl rád, že ta sedmička je takhle jako in high regard, protože sedmička mě třeba bavila strašně teda. To byl fakt jako jeden z nejlepších streamů. Jo, že bychom tím deodorantem zastříkali ty čidla. No, tak dobrý. Počkej, já ti zamřím, čočko. Tak takhle daleko jsem teda rozhodně s fantazí nebyl. Počkej, já ti zamřím, čočku. Tak a teď to otevřu. Něco to drží. Šrouby to drží. Šroub. Ten asi drží ten kryt. Výborně. Takže teď už potřebujeme jenom najít šroubovák. A... někde. Můžu se vás ještě na něco zeptat? Jistě, ptejte se. Zatím děkuji. Není zač. Tohle je tak ale strašně divný, že mi to ty interakce ukazuje a přitom to najde. Další černý prášek už nepotřebuju. Je to tady samá zbraň a dokonce tu má i kanon. Ano, to víme. To bych neměl riskovat, kdo ví, co to může udělat. Ne, to já tam ten prach prostě nemůžu dát od začátku, co tu jsem, z nějakého důvodu. Takže ono to asi bude až později. Asi je to atrapa. Ne, mě to neumožní nic. Tady žádná interakce prostě není. To je opravdu drsný, ale stylový sprchový koutek. Tak ta skříň ještě jednou. Už tam není nic. Můžu vás na chvíli vyrušit? Co potřebujete? Zatím děkuju. Není zač. Ty jo, tak teď už opravdu jako nemám nápad, co bych mohl dalšího udělat. Je to zabagovaný? Jste se tím jistý, jo? Doktor Zweistein, Hamoun. Rozbitá vitrína. Klonosk. Můžu se vás ještě na něco zeptat? Jistě, ptejte se. Aha, a tak to najednou jde. Jo, já už to chápu. Takže já jsem musel nejdřív dojít k tomu kanónu a jakoby aktivovat, že tam je, a teď se na to zeptám. Ten kanón stále ještě funguje? Mhm. Atrapa pro turisty. To má děla rozmetala celé armády. To mý vojáci hnali nepřítele, to já ovládl Evropu. Tahle větší kapslíkovka nikdy nikoho nedostala. Pouhý turistický efekt. Můžete ho zkusit, ale od minulého týdne nefunguje. Atrapa. Zatím děkuji. Není zač. No, a teď ho zkusíme. Tak já to teda vyzkouším. Jasně, protože to je atrapa. Takže ho zkusíme. Teda, to byla šlupka. Vážně. Dokonce něco vystřelilo. Kámo, věkem vesmíru bych měl přijít na to, že aha, v děle bude nářadí. Tak ho zapálem a vystřelím ven. Proto asi nefungoval. Údržbář si tady schoval nářadí. Koukám, pěkný šroubovák a slušný štípačky. A to je čtyřhraný klíč. Vesmír poldá, tyjo chlapi, to je strašný bullshit tohle. co k tomu jako jiného mám říct, no? Ale máme šroubovák. Tady byly ty dotykový senzory. Ještě, že jsem to předtím vypnul. To je mazaný, šoupnout je pod hlavičku šroubku. A zrý. Jo, jde to jako po másle. Tu bombu stavěl pěkný žabař. Zdá se, že nemám moc času. Právě sepnul časový spínač. Počkat. Rozbuška. Nevypadá moc rafinovaně, ale podle jakého systému jsou ty dráty seřazený? Nejdřív musím vyřadit časový spínač, pak jeho pojistku a nakonec spouštěč rozbušky. Ale který je který? Jo, takže mám to vyřadit na 0,0, jo, říkáte. Červený drát. Modrej, červený, modrej, červený, nebo snad fialovej. Mámiko. První byl dobře. Ježiš. Dobrý. Byl to ten druhý, no? Tak to se moc nepovedlo. Zkusme to ještě jednou. Takže šroubky znova, jo. Aha, takže celý od začátku. Počkej. Něco to... Tak, šroubovák a bomby, jo. Jsou ty dráty vždycky stejný? Jo. Zdá se... Co jsme teda, co stihneme? Modrej, červený, nebo... První byl dobře, jenom... Vy co máte ten achievement, takže ještě jednou v kolik to mám před... Já to mám vštípnout v 0,0, jo? Říkám to správně? A stačí to jenom štípnout, nemusím dělat nic, jo? Čete, si mi lžete, snad všichni permy, chápete to, jo? Takže teď jsme v tom všichni společně. Jo? Všichni dostate permy, vůbec se nezajímá nic jiného. Tak, štípačky připravit, jo? Musí tlačítkem? Aha. Takže vy jste všichni lhali teďko, jo? Všichni jste lhali. Všem mějte permy. Všem. Ani jsem netušil, že jsem takovej. Máminko, já se snad rozbrečím, já jsem takovej dobrý, chytrej a šikovnej policista a zachránce lidu, kurňa. V řádku. Dokázali jsme to chat. No, takže teďka můžeme normálně odejít, ne? My jsme všechno vyřešili. Výborně. Takže zpátky na severní doky? Já se chci do stanice, pojedeme se podívat. Aha. Ne, Matěj. Ahoj, Matěji. Ahoj, pan Gráci. Co mi neseš? Zatím děkuju. Takže já tady teďko nic dalšího nezjistím, takže ty severní doky zkusíme, jo? Tady je ale bordel. Jak tady může někdo být? Jo, tohle je ta scéna, která byla v demu? Nebo, ne v demu, já jsem to někde viděl. To bylo v tom videu z toho remasteru, že jo? Počkej, tohle je Kikík? Dámy a pánové, můj nejbohatší divák. Jo, to bylo v Polda 7. Teďko bych ho měl dabovat můj nejbohatší divák, jo? Tak schválně. Můžu se tě na něco zeptat? Počkej, moment. Moment. To mi nějak nesedí. Jazyk, grafika, plná verze, nastavení. Dubbing fanoušků. To není on? Tak to je hrozná smůla. Okay. Můžu se tě na něco zeptat? Hledám Cezara. Neznáš ho náhodou? Je takovej malej, špatně zachovalej. V hospodě je známej. A ty náhodou nevíš, kde ho najdu? Je takovej malej, špatně zachovalej. V hospodě je známej. Zatím dík. My jsme vlastně hráli tohoto scénu v tom posledním Poldovi, že jo? Já jsem to už taky úplně zapomněl. Tak tady se asi spouštěla elektrika pro celou továrnu. Zajíbalo by mě. Zda je v tom ještě šťáva. Je zamčená. Je to tady celý prorezlý. Snad mě to udrží. Ta rachotina musí pamatovat mrtvý moře, když bylo ještě nemocný. OK. Nějak to nefunguje. Jo, klíčem to vezmu. Vida, jak tam zalezl. Výborně, teď ti zapnu. Jo. Zdá se, že tam ještě trochu šťávy zbylo. Sakra, asi jsem to zničil. Elečko, ty na svoje narosky hráš bádezvěj, ty. Může ty posloužit vole jako slušná zbraň. Drezína, jo. Neuvěřitelný, fakt to ještě jezdí. Máte povolení k pobytu? Povídám, povolení k pobytu máte? Tak sakra, ukážeš mi to povolení nebo ne? Dobře, když to nejde po dobrým, tak to půjde po zlým. Ještě se uvidíme. Stará rezavá pila. Ještě se o ní někdo poraní. Jo, tady je konečně ta hospoda, že jo? Fuj, do toho šáhat nebudu. Pěkně hučí. Vzít ponožku. Ponožka s vysokým faktorem opotřebování. V 7. cenové skupině se nevětrá. 7. smrdí. Tak. Co je? Tady je to jen prozvaný. Jdu na ten karneval. No, a teď mi řekněte, kdo je toho policajta, tak můžu dál? No karneval. No tak to seš tu blbě. Koukej zmizet. Nechám se skvěle. Co je? Tady je to jen prozvaný. Jdu na ten karneval. Zajímavý, zajímavý. Nic, jo. Dobře. Můžu se tě na něco zeptat? Na putiku. Ta hospoda nevypadá moc bezpečně. Drsný chlapi a drsný babi, drsně žijou a drsně paří. Mezi nima se nezadaří. Počítám, že nebudou moc ochotní spolupracovat. Se nezadaří. No ale co teď? Al Capone, ostrý maník. Má na ně pivku krapece na mých. Když ho voholili, nakoz vosolili, 3 kasína projel, 4 Mercedesy, karty měli cinklý, byli dohodnutý, finta jim vyšla. Caponeho stará, ta z toho pošla, neměl ani gatě, už nebyl ve vatě, z herny vylít naraz, nahatej na mraz, zbyl mu jenom stek a tovární hala, perzina z novin a krysa halabala. Ten by mě asi mohl poradit. Díky. Zatím dík. Al Capone je ten týpek, který byl za tou drezínou, že jo? Jaký máš oblíbený 90kový non-CSK adventury? Ale já si nepamatuju skoro nic z těch her, ale teda přiznám se, že jediný, co si pamatuju velice matně, tak je Secret of Monkey Island. Ten je podle mě doteďka jako strašně underrated titulem. Vy musíte být Al Capone. No, to je originální zkum, že jo? Hodně jsem o vás slyšel. Co například? Prej nevycházíte moc dobře s těma lotrama z doupěte. Proč jako? No, proslýchá se, že vám tak nějak pomohli od majetku. O co vám jde? Snad hazard, nebo co? Hele, tak je napadlo, pamatujte se, že ten Brookenswordy? Chystám se trošku skříknout, ale nevím moc kudy daně, snad byste mohl, stačí naznačit. Hele, jediný, co můžu říct, mají tam tajnou hernu na WC a s poctivostí tam každý pohoří. Jsou dohodnutý, mají cinklý karty a kdo ví, co ještě. Porvali mě o vše, co jsem měl. Zbyly mě ty noviny do ohně, no. A nejhorší z nich je ten byl. Díky, to mi bude stačit. Bláho, Brokensword, to jsou taky úplně jako legendární hry. Já mám hlavně pocit, že kdybychom tak nějak zkusili rozdělit tu herní scénu, tak vlastně s tím, jak vyšel poslední Brokensword, tak skončila doba adventur. Úplně. Co je? Tady je to jen prozvaný. Pozval mě byl, jděte se ho zeptat. Jsem Willibald. Tak moment. Haló, pane! Nikdo tě nezval a vypadni nešťastným! Fatafa. Hele a dost, jo, tak mě tady pořád něco ještě chybí. Můžu se tě na něco zeptat? Zatím dík. Ok, tak já se ještě vrátím za tím Caponem jednou. Jo, ta ponožka, jasně, já tam hodím tu ponožku. V ogně mají tu ventilaci, takže frajer vyleze ven, ne, že jo? Jo, yes. Co je? Pozval mě byl. Tak moment. Tak a teď ji tam hodím. Nikdo tě nezval a vypadni nešťastným. O půl hodiny později. Asi ten smrad nevydržel. V pořádku. Tady to fakt smrdí. No a tady to začíná. Nech to na pokoji, jen přes mou mrtvolu. Necháte mě zahrát? No podívejte se, asi takhle. Problematika té vaší otázky spočívá již v její podstatě. Nechám-li vás zahrát, bude to samozřejmě znamenat konec hraní mého, to je logické, že? Ale vzhledem k tomu, že mým posláním je záchrana státní pokladny, nemůžu vás nechat hrát, neboť by to zároveň znamenalo... Hele, nechte toho žvanění a nechte mě zahrát. Nechci být nezdvořilý. ale obávám se, že ne každý vyžírka byl stvořen pro tak důležité poslání, jaké zde plním já. Jaké je vyžírka, vy prognostiku? Víte, kolik jste mi přidělal práce s těma svýma čistýma rukama? Ježíš, čistý ruce, kámo. To byla kauza. A teď ještě musíme mít ruce. No bože. Asi takhle. Základní hygienické praktiky se udržovaly již prvobytně pospolné společnosti. Jestli je to pro vás novota, tak mohu prohlásit, že jsem vás dosud považoval jen za idiota, nyní už vás mám za idiota kombinovaného s vepřem. Bože můj. Mě vteřinou. Tak, pokračujeme. Sorry. Let's go. No co si to dovolujete? Chtěl jsem si jen zahrát. Debile. No to snad. Grázle. Vy si ze mě děláte legraci, že jo? Hromado hnoje. Tak jo, slušně ty urážky nebavěj. Blbe. Sakra, čověče, jestli nechcete mít z obličeje lečo. Ano, lečo. Lečo, vy hlupáku, jistě bude patřit mezi pokrmy, ke kterým se po dobu vašeho pobytu za mřížemi jen tak nedostanete. Dovoluji si totiž předpokládat, že při vašem současném zaměstnání byste nepatřil ve vězení k těm nejpopulárnějším a jak tak koukám na vaši postavu, řekl bych, že váš pobyt ve vězení by se snadno dal přihlásit za víc než rizikový. A proto vám, vy debile, doporučuju zatáhnout krvky a věnovat se svojí práci. Šarmantní člověk. Kvůli němu i mouchy začaly uvažovat o emigraci. Ježiš, kámo. Good times. Tak. Ten má dost. To hned tak něco neprobudí. Tak a tady ten týpek je reference na Fantomase, že jo? Sloumáka, teda Bechera. Tak, dáme panáka Zemanovi. Dáte si? Má oblíbená značka. Vy nejste jako ta novinářská žumpa. No, to opravdu nejsem. Necháte mě zahrát? Nikoliv. Nikoliv. PC mimo provoz. Tohle budou určitě dveře do té tajné herny. Ty bláho, zkus to ještě jednou? Tak, ještě jednou a dvojitýho. Tak dám mu Bechera ještě jednou, jo. Dáte si ještě? Přeci neurazím. Co, sype, sype? Nerušit, právě jsem projel státní příspěvky na dětský onkologický ústav. No, hlavně, že se daří. Tohle je tak strašně přesný, zkusme ještě jednou. Tak do třetíce, tak do třetice. Ale vlastně ne. Měl bych šetřit a takhle chlastat se nemá. Dáte si ještě? Vy mě ale rozmazlujete. Vy nejste jako ta novinářská žumpa. Let's go. Hrací automat. Tak. Povedlo se. Myslím, že mi ho ten Becherovka je zelená. Já bych chtěl řekl, že je zelená. Tak vádna zelená, myslím. No, co jsem říkal, jackpot, haha. Yes, máme všechno? Co pak tu máme v tajném kufříku? Jedna nepoužitá sada karet, jedny nepoužité nožná ale kalhotky a klíč. Pořádku. Jdeme in. Tak, ahoj chlapi. Dobrý den. Dobrej. Koukám, pánové, že vám chybí jeden gentleman do hry. Mohl bych se jaksi přidat. No jistě, posaďte se, hrajte s námi. Výborné. Tak začnem. Rozdejte karty. Nemáte, chlapi, šanci. Jinak, Falloute, máš pravdu, tak třeba Grim Fandango je doteďka jeden z nejvíc oceněných titulů. Dobrá hra, mladý muži. Přijďte zas. Já se vrátím a se mnou přijde zákon. Rádi vás i se zákonem uvidíme. Rádi vás i se zákonem uvidíme. To nepůjde. Teď nemám ani vindru. Nemením. 10 navrch. Tomu říkám pořádná zbraň. Zase nič. Zvláštní kukátko, počkat. Co to může být? Vypadá to jako kamera. Dorovnávám. Že by nějaká levárna. Tak vysoko nevyšplám. Mám pocit, že tu trochu profukuje. Aha. To nepůjde. Teď nemám ani vindru. Jo, takže já potřebuji se najít prachy, jo. A jak to udělat, člověče? Hrací automat. Tak. Ten má dost. Dalšího panáka už nepotřebuju. No, já se teďko stejně nehnu, takže prostě se vrátím zpátky. Můžu se tě na něco zeptat? Zatím dík. Já budu dneska dlouho live, já dojdu tuhletu scénu a zmizím. Já teďko zvažuju, kde sehnat ty prachy. Máte povolení k pobytu? Ne, tohle už jsem slyšel. A je venku, haha. Budu vážně hrát akorát s mincí, jo. Takže je strašně málo, ale tak asi jo. OK. Tak, let's go. Pokus číslo 2. To nepůjde. Teď nemám ani vindru. Nejde to, čověče. 10 navrch. Nejde to. Zase nic. Zajímavý. Jo, jasně, takže mince do automatu a pak budeme hrát. Jo, já jsem už doufám, že tam ještě něco zbylo. Jo, je to dobrý. Ještě je tam toho dost. I když, co se divím, teď tam projel celý státní rozpočet. Ano. Koukám, pánové, že vám chybí jeden gentleman do hry. Mohl bych se přidat? Ale jistě, posaďte se a hrajte s námi. Co to je za hlášku? Mám tu ale svůj balíček karet. Pivo Fantoma, slepší s vodkou. Ne, že bych vám nevěřil, ale dělám to tak vždycky. Ale klidně, jsem s nimi. Tak začnem. Rozdejte karty. Tak dost. Vždyť mě o všechno oberete. Dobrá hra, mladý muži. Přijďte zas. Já se vrátím. Aha. A se mnou přijde zákon. Rádi vás i se zákonem uvidíme. Ty bláho, takže se to zase pojebalo? Beru 2. Sakra, ten je ale oháknutý. 10 navrch. To bude asi kolega. Vypadá to jako uniforma slovenských policajtů. Stejně neumím slovensky, tak se nebudu pouštět do debat. OK, dobře. To jsem nečekal. To je ale křik. Radši ho nechám na pokoji. Takže mi tady něco ještě chybí. Dobrý den. Dobré. Nasknout gejse z podvodu. Mám pocit, že s vaší hrou je něco v nepořádku. Chcete snad naznačit, že podvádím? Nesmysl! Nevíte, kde bych našel Cezara? Cezar, toho neznám. Počkejte, není to náhodou ten slavný císař? Ano, jistě, tak ten už je dávno mrtvý, pane. Co jste dělal na hodinách dějepisu? Nechte toho, moc dobře víte, o kom mluvím. Je to nebezpečný zločinec. Cezara neznám, vůbec nevím, o kom je řeč. To nepůjde, Tak to budete muset nějak dokázat. Opravdu. Myslím si, že švindlujete. No teda už toho mám dost. Yeah. Co si to dovolujete? To budete muset dokázat. Slyšeli jste to, pánové? Takhle mě urážet. Mě, čestného, neumělného byla. Asi mu něco provedu. Ha. Ne, to ne. Na to je určitě zvyklej. To by nebyl trest. That must be why we are not shipping Windows 98. OK, tak jestli jsem něco říkal, tak to bylo přesně tohle. Úžasný. Wow. No, v každém případě ale pořád nám něco chybí za informaci. No, já se teda stejně vrátím zpátky na stanici, protože potřebuju zase tu minci, že jo? Yes. A je venku, haha. Já jsem ty karty viděl, na kterých se dělal, no. Akorát já si myslím, že to asi tak, že to jednak nepoužijeme. Tak je tam ještě něco? Doufám, že tam ještě něco zbylo. GG Švédi? No, je to dobrý. Ještě je tam toho dost. Švédi prohráli? Když, co se divím, teď tam projel celý státní rozpočet. Kámo, se to sakra děje s tím hokejem normálně dneska. Takže save a jdeme hledat teďko, jo. Vyhráli, dobrý. Dobrý den. Dobrý. Opravdu. Myslím si, že švindlujete. No teda už toho mám dost. Jo, takhle. Co si to dovolujete? To budete muset dokázat. Slyšeli jste to, pánové? Výborně. Takhle mě urážet. Mě, čestného, neumělného byla. Asi mu něco provedu. Ok. Prostě musí to stihnout udělat v ten moment. Ne, na to je určitě zvyklej. To by nebyl trest. Falešná esa. Tady je důkaz vaší nepoctivé hry. Doufám, že se to nebude opakovat. Pro jistotu je zničím. No, vy toho naděláte. Teď je vůbec nepoužívám. To jsou jen demokarty. Demokarty. To určitě. Demokarty. Koukám, pánové. Ale jistě. Mám tu ale svůj balík. No, a teď se tam normálně zapojíme do hry. Tak začnem. Rozdejte karty. Tak takové ty tři týpky vypnu. A bez je miliardář. Ano. Tak dost. Vždyť mě o všechno oberete. Dobrá hra, mladý muži. Přijďte zas. Já se vrátím. A se mnou přijde zákon. Rádi vás i se zákonem uvidíme. Děkuji, Kikiku. Počkej, já jsem zase prohrál? Beru 3. Tak seš úplný čurák, ale. Mením 3. To je ale. Stejně neumím slovensky. Vyhazuji. 5 navrch. Kávo, tohle prostě je nevyhratelný titul. Tak těžký to je. Aha. Zdravíčko, šéfe. No tak co je novýho? Šéfe, potřeboval bych poradit pár triků. V zájmu vyšetřování jsem se dal na pokr, ale pořád prohrávám. Slyšel jsem, že jste vyhrál minulej pátek nad baštou pěkný balík. Chudák bašta. Kdo ti to prozradil? Už ani nevím, spíš mi poraďte, jak taky vyhrát. Že seš to ty? Tak zkus tohle. Falešní králové se můžou vždycky hodit. Ty vole. A ještě scháním informace o nějakým Cezarovi. Nevíte o něm něco? Zkus se zeptat v bisce. Řekni, že tě posílám. Aha. Tak co, šéfe, jak vám brali? Chytím jednoho pěknýho vokouna, mimochodem byl ti tak trochu podobný, taky tak blbě vokouněl a nic nedělal. Majore, ale teď já... Už jsem řekl. Já se vrátím. A se mnou přijde zákon. A je venku, haha. Možná takový zážitek se koukat na můj jakoby první průchod hrou, jo. Po takové době. Říká vám něco jméno Cezar? Hergo, to je ale blb, zkusím to jinak. Posílá mě za váma major, prej víte něco o jistém Cezarovi. To je ale... Já se na to s takovým... se nebudu bavit, tak čau ty k... to je charakter tohle. Jo, jasně, já ten balíček spojil s těma falešnýma králema, tak teď se těšte, pánové. No, uvidíte, jak hrajou policajti. Výborně. Doslova... teď už nemůžu... teď doslova nemůžu prohrát před. Nemůžu. Hrací. Tak, mince, automat a jdem. Doufám, že tam ještě něco zbylo. Máš žalude? No podle tvojí otázky, tak ty ho ještě pořád nemáš. Je to dobrý. Ještě je tam toho dost. I když, co se divím, teď. Tak, jdeme to vyhrát konečně. Dobrý. Dobrý. Koukám. No. Tak začneme. Rozdejte karty. Tak dost. Vždyť mě o všechno oberete. Dobrá hra, mladý muži. Já jsem nevybral. Do prdele, Petře. Já jsem taková močka, bože můj. Já jsem nepoužil ty karty. Do hajzlu, ale. A je venku, haha. Dobrý, takže mince. V pořádku, ano, doky. Back, zde, klik, automat. Doufám, že... to je správný speedrun tohle. Jo. Tak. Mám tu... tak začneme. Rozdejte karty. Kolik je napětí? Tak už vám nic nezbylo. Konečně. Microsoft je můj. Vy mi dlužíte v obě vaše továrny a celá síť hotelů taky patří mě. A vaše dlužní úpisy budou splatný příští týden. Tak na to prosím nezapomeňte. Těšilo mě, pánové, těšilo mě. Počkat, od rozehrané hry se neodchází. Ale vy už nemáte co nabídnout. Vaše uniforma mi naznačuje, že jste si nepřišli jen tak zahrát a obrat mafiánskou elitu o celé jmění. Máte pravdu. Slibte mi, že Caponemu vrátíte jeho majetek a mně by mohla postačit jedna informace. Jsme jedno velké ucho. Kde najdu Cezara? A netvrďte mi, že ho neznáte. No dobře, dobře, ale když tak o tom přemýšlím, tak toho jsme už dlouho neviděli, ale poradím vám, kde ho hledat. Dobře. Vaše špinavý peníze mě stejně nelákají. Hledejte ho na konci této ulice v Rokbaru. Jeho brácha je tam součástí inventáře. Ten určitě bude vědět, kde Cezar je. OK. Tak a tady bych to četekatnul. Názory? Na konci ulice. No to pokračuje pak dále, že jo? Yes, to zní docela rozumně. A ty bláho. Dohrajeme to tak akorát zítra, že jo? Yes, výborně. Tak jo. Jak vás to bavilo, čete? Musím se teda přiznat, že je to dost zastaralý titul, ale pořád to má v sobě něco, co nemá spousta nových her, a to je ta atmosféra, no. Že já, kdybych teďko se měl osobně vybrat, tak za mě 7 je teďko lepší, než 2 dokonce. Ale zase, ono se to strašně špatně porovnává, když, jak je starý ten titul, 25 let? Ty vole, to je jako neporovnatelný, že jo, no. Takže je to těžký, no. Je to těžký. Asi ultimátně chápu to, že se remasteruje 2, protože to definovalo generaci hráčů a spousta z vás jste byli její součástí, že jo, takže je pak pochopitelný, že to je takhle výborný pro spoustu lidí.